Nové chodníky i povrch vozovky. Oprava Polské ulice je na spadnutí. Dlouho očekávaná akce má začít 1. září. Hotovo musí být před zprovozněním nové polské dálnice do Královce v roce 2024. Rekonstrukce Polské ulice souvisí s přípravou na situaci, která nastane po zprovoznění polské S3. Je to i důvod, proč jsme na tuhle akci tolik spěchali. Úsek v délce 1,75 km od železničního přejezdu po křižovatku s Voletinskou ulicí už má opravené vodovody a kanalizaci. Ředitelství silnic a dálnic udělá nový povrch a město Trutnov potřebné chodníky. V tuhle chvíli město dostaví zhruba 1200 metrů nového chodníku, 600 metrů chodníku zrekonstruujeme. S ohledem na to, že se nám zahájení akce zhruba o 2 měsíce posunulo, tak nestihneme chodník letos udělat celý. Naším cílem je postavit nový chodník a pravděpodobně ten stávající chodník se bude rekonstruovat až po novém roce. Lidé se tak dostanou bezpečně z centra Trutnova až do Voletin. Akce si vyžádá vykácení nebezpečných a poničených stromů, za ně se ale vysadí nové. Místo původní zastávky se vytvoří bezbariérový autobusový záliv. Práce ale budou znamenat úplnou uzavírku. Jak nastoupí stavbaři, někde zhruba na začátku září, bude to za kompletní uzavírky z důvodu nutnosti výměny propustku a ještě v tuhle chvíli tady bude muset dodělat vak a nějaké přípojky a na kanalizaci nějaké šachty. Přes zimu se bude nechat dát projet a po tu dobu uzavírky budou se moci jezdit pouze místní obyvatelé a samozřejmě IZS a komunální svaz komunálního odpadu. Ostatní auta tak budou muset přes Náchodskou ulici. Hotovo má být na jaře.